na vás i naši milí druháčci, jsou to pražáci druháci, kteří kvůli vám a kvůli dnešnímu dní udělali velkou výpravnou výpravu do pravěku a právě dnes vám chtějí sdělit vše, co se dozvěděli o pravěku, jak se žilo v pravěku. Přivítejte prosím všechny naše druháky, pražáky! Už znělo jen kručící břicho.
Pořádně trávili a sněli o tom, jak by měli změnit.